Dneska tu mám reakci na další video. Jmenuje se Kdo je ateista? A je to kousek kázání baptistického kazatele Ludvíka Tvrdýho. Já myslím, že byste si to mohli poslechnout. Jedním z nejrozšířenějších náboženství takzvaného civilizovaného západního světa je ateismus. Tak vás to nebaví, že jo? Vždycky jako vysvětlovat, že ateismus není náboženství, že to náboženství asi tak jako je vypnutá televize, televizní program nebo plešatost barva vlasů. Dneska to necháme, jo? Dneska tuhle věc přehlídneme, protože jsou tam ještě zajímavější věci. Ateismus je bláznivé, opakuji biblicky, bláznivé náboženství, které vychází z presumpce, že Bůh není. Proč říkám bláznivé? No protože písmo to říká. Co říká žalmista David ve 14. žalmu? Blázen si v srdci říká, Bůh není. A víte, úplně nádherně, já to rád cituji, no taky dobré si zapamatovat, se k tomuto tématu ještě dávno před Davidem vyjádřil boží trpitel a mučedník Job. Víte, co řekl? Job 12.7. Avšak, a to je ponižující pro člověka, dobytka se zeptej, poučí tě, nebeského ptactva, ono ti to poví. Poučí tě i křoviska země, mořské ryby vyprávět ti budou. Kdo z nich, chápete to, kdo z nich? A mluvil o zvířatech, o dobytku ptactvu a dokonce o rostlinstvu. Kdo z nich všech by nevěděl, že ruka Hospodinova to učinila a že v jeho ruce je život všeho, co žije, duch každého lidského tvora. Rozumíme tomu? Každá rostlina a každý ježek na zahradě věří v Boha. To je perfektní. Jak to říkal apoštol Pavel, myslí si, že jsou moudří a přitom propadli bláznoství. Jejich zatemnělá mysl se ocitla ve tmě. Není tedy ale divu, že když jsme si teda řekli, že každý člověk je modlář, tak co uctívají ateisté? Radikální kazatel si pravděpodobně nebude umět představit, že by člověk teda mohl žít v nějakém jiném systému myšlení, než tom jeho. Takže ve chvíli, kdy teda ateisté nemají Boha, tak bude hledat, koho mají teda jako místo toho Boha. Ale jako, proč bychom měli chtít něco, čím vlastně opovrhujeme? Jo, proč bychom měli chtít toho hlavního nějakého inženýra, architekta, bachaře, jo, o kterém nevěříme, že existuje? Jo. Proč bychom vůbec jako na jeho místo chtěli někoho dávat nebo něco? No stačí si pustit, já nemůžu dělat reklamu, ale vám dám potom tip, několik pořadů jsem sledl na ČT2 dokumentárních. Co pak uctívají naši vědci? Vědu, uctívají přírodu, matku přírodu, už ukazují, jak nádherné hory stvořila, jaké stvořila úžasné tvory a živočichy. No, bohužel musím reagovat, prostě uctívat vědu je úplně základní nepochopení toho, k čemu věda je. A naštěstí si myslím, že je lidi neuctívají, protože věda je v zásadě postavená na to, že je podrobovaná neustálý kritice. Ale pravděpodobně někde na světě jsou lidé, kteří uctívají vědu, ale je to nejhorší nepochopení, jakýho se můžou dopustit. Uctívají evoluci, uctívají sami sebe a hnusný, slizký humanismus. Hnusný, slizký humanismus. Ten v Bibli teda nenajdete, že by byl popsaný hnusný slizký humanismus, ale je fakt, že hejty na humanismus od těchto konzervativních kazatelů slyšíme dost často, protože od chvíle, kdy je měřítkem všeho člověk, protože my reálně nemůžeme mít jinou perspektivu než naší vlastní, než lidskou. Malé věci jsou malé, protože jsou menší než my, velké věci jsou větší než my, prostě proto nám připadají velký. Kdyby jsme byli velikosti mravence, pravděpodobně bychom měli mravencometrickou soustavu. Ale
na tom vlastně nic není. Humanismus taky vlastně není nic k uctívání. Humanismus je jenom uznání, že bychom se měli k sobě chovat víc jako lidi. Lidi v tom dobrém. A v tom pochopit svůj potenciál a využívat ho. Ale hold jako samozřejmě pro člověka, který věří v Boha až tak fanatickým způsobem, tak jsou asi lidi slizký. Takže dejme pozor, žádné lidské bytosti na tomto světě nejsou bez náboženství. Každý tvor má své náboženství, člověk myslím. I ateisté mají své náboženství. Věří ve svoji evoluci, ve svoje moudré v uvozovkách poznání. A za sedmé, to je poslední bod z těch základních teologických rysů, dejme veliký pozor. Z moci této zaslepenosti, satanského bludu a temnoty se žádný člověk nemůže sám vymanit. Rozumíte mi? Vraťme se ještě k tomu, jak podle něj jsou ty ateisti vlastně hrozný a blázniví a tak. V zásadě všechny ty věci byly věty z Bible. Všechny důvody, proč by je měl nenávidět, jsou věci z Bible. A v Bibli najdete spoustu důvodů k nenávisti. Prostě jsou tam národy, který máte nenávidět, kmeny, který máte nenávidět, jsou tam homosexuálové, který máte nenávidět při správném výkladu. Ale jsou tam taky pozitivní nějaký věty vhodný k citování. No, problém je, že podle samotných teda znalců Bible se měla Bible psát od té první čárky až někam po tu poslední zhruba 1500 let. Představte si jakoukoliv televizní ságu, kdyby to byla Battlestar Galactica, Star Trek, nebo já nevím, Harry Potter, že by udržela konzistenci všech těch nesmyslů, co si tam autoři navymýšleli po celou dobu. Jo? Reálně máte ve všech těch dílech protimluvy. A teďka si představte, že tyhle díla nebo byly psaný, natáčený maximálně desítky let. Představte si, kdyby to natáčel někdo takovýhle seriál 1500 let. Jo? Jako jsou samozřejmě jsou experti, kteří se zabývají vysloveně jenom protichůdnýma výrokama v Bibli a v jiných svatých knihách, ale to není tak úplně účel tohoto videa. Já jenom chci říct, že za tu dobu se tam prostě nahromadilo spousta výroků, nehledě na to, že spousta těch knih sloužila taky jako jinotaj pro nějakou současnou propagandu, ale my asi nevíme úplně, jako kdo koho nenáviděl v 3. století před naším letopočtem. A nebo to možná víme, ale nemůžeme si představit, jaký se pro něj používali hanlivý připodobnění a tak. Jo. Takže ani tomu pořádně většinou nerozumíme a nevíme, proč máme někoho teda podle té Bible nenávidět. Jde ale o to, že vždycky všichni tyhle kazatelé si vybírají. Jo, vždycky si vybírají, co z toho budou zastávat. Nemůžete zároveň jako nenávidět ateisty a milovat svého nepřítele a jsou lidi, jsou kazatelé, kteří propagují střílení homosexuálů a zároveň by tvrdili, že Bůh je láska. Teda můžete vlastně, jako náboženství není pověstný tím, že by se nějak zasazovalo o konzistenci myšlení. Ale chci říct, že vlastně většina těch lidí interpretuje Bibli podle sebe. Citují ty části, které jim samotným něco říkají, ty části, které hledají pro potvrzení toho, co chtějí říct. Ale pak je vlastně otázka, jestli je to vůbec potřeba. Pokud jim slouží Bible jako takovýhle kaleidoskop, tak je to vlastně na začátku jejich myšlení a vnímání, jejich přání, který je vede k tomu, aby si vybírali ty pasáže, které hledají. Takže nakonec vlastně tu Bibli vůbec nepotřebujou. O tom, že Biblí se samozřejmě nedá argumentovat ateistům, protože jakmile začnete slovy Ježíš řekl, tak
ateista řekne, a co je mi do toho? Jo, jako to je stejný, jako kdyby to řekl, já nevím, kdokoliv na světě, to je prostě jenom citát. A samozřejmě těch citátů dobrých i špatných je v Bibli kvanta. Nakonec otrokáři i abolicionisté měli pravděpodobně stejnou Bibli, když šli proti sobě. A takže z mýho pohledu vlastně mnohem víc o tom konkrétním věřící vypovídá to, co si vybral. Co si vybral právě on. Ale na to tu Bibli fakt nepotřeboval. A myslím si, že pokud někdo v tuhle chvíli kráčí opravdu temnou cestou, tak je to tenhle kazatel. A asi bychom si na něj měli do budoucna dávat pozor. Tak jo, podíváme se příště na něco dalšího.